Dobrý den, milí diváci. Také pro 29. týden v roce pro vás Jindřichohradská televize nachystá letní zpravodajství. Vítejte u obrazovek. Nový starosta Jindřichova Hradce a spolu s ním i trojice místostarostů si po červnovém odvolání původního městského vedení museli rozdělit kompetence. Společně s novými členy městské rady se dohodli, kdo bude komunikovat se kterou místní částí, a rozdělila se taky práce ohledně zajištění chodu města, co si nový starosta a místostarostové vzali na starost a co právě v těchto dnech řeší, se dozvíte v našem prvním příspěvku. Nové městské vedení má za sebou první týdny ve funkci. Po červnovém zastupitelstvu získal Jindřichův Hradec novou radu. Ke dvěma místostarostům přibyl třetí a v čele města na starostovské pozici vystřídal odvolaného Stanislava Mrvku Jan Mlčák. Pro práci na chodu města si nové vedení muselo přerozdělit kompetence. Mám na starosti městskou policii, mám na starosti služby města, mám na starosti odbor interního auditu a já jsem potom jako starosta jsem si od paní místostarostky Blížilé vzal odbor finanční, protože to je odbor, který je mi blízký. K řešení toho má nový starosta hodně. Jako jednu z priorit ale vnímá budoucnost Husových sadů. Jak má městský park vypadat, jak naložit s případnou revitalizací, ale i s dalšími úpravami v městském centru. Pro mě je velký problém záležitost Husových sadů. Takže bych určitě chtěl vyslechnout zástupce veřejnosti, zástupce odborné veřejnosti a potom připravit dobrý postup na to, aby tento krásný kousek města zůstal zachován v co nejlepší rovině. První místostarostkou zůstává od posledních voleb Magda Blížilová. Ta některé svoje kompetence sice svěřila novému starostovi, hlavní část práce jí ale zůstává. Jsem ráda, že mi zůstalo školství, to je moje srdeční záležitost. Potom mám sociální věci, to je taky srdeční záležitost, a potom oddělení správy bytu. Co se týká financí, tak ty si převzal pan starosta inženýr Mlčák. Jsem za to ráda, protože on je renomovaný ekonom, takže finance budou v dobrých rukách. V současné době řeší místostarostka z odboru školství letní investice a opravy, zatímco v sociální oblasti připravuje třeba prázdninový tábor pro děti ze znevýhodněných rodin. Prázdniny, hlavně kulturní akce na léto, řeší v současné době druhý místostarosta, Radim Staněk. Tomu se s novým vedením kompetence o něco rozrostly. Dále zůstávám mají kompetenci odbory životního prostředí, odbor výstavby a územního plánování a odbor správy majetku a dalších z organizací mi zůstává organizační složka Kulturní dům Střelnice, to znamená oblast kultury, a co se týká odboru správy majetku, tak tam mi to trošku přibylo té odpovědnosti nebo té práce, a to jsou odpadové hospodářství a takzvané hospodářství, vodní hospodářství. To znamená například infrastruktura, co se týká kolem hospodářství s vodou a s kanalizacemi. Nově má Jindřichův Hradec i třetího místostarostu. Miroslav Kadeřábek si do své dikce převzal práci bývalého uvolněného radního Bohumila Komínka. To znamená odbor dopravy a odbor rozvoje tady v Jindřichově Hradci. Co se týče věcí, tak těch je mnoho, ale samozřejmě se seznámím se všemi akcemi a budu je rád jako realizovat. V současné době samozřejmě akce běží, například je to teda křižovatka Mečejovského, dokončování Václavské ulice a další akce. Nové rozdělení práce mezi starostou a místostarosty musí ještě odsouhlasit zastupitelé na svém červencovém setkání. Co se týká kompetencí, jsme takhle dospěli k tomu řešení v koaliční radě a předpokládám, že to budeme předkládat zastupitelstvu ke schválení a zastupitelstvo by s ním nemělo mít problém. Protože má Jindřichův Hradec od konce června vedle nového vedení taky i novou radu, bude červencové zastupitelstvo schvalovat i to, jak si radní přerozdělí komunikace s místními částmi města. Otín má prozatím na starost starosta Jan Mlčák a místostarostové Magda Blížilová bude komunikovat s Dolním Skrýchovem a Radim Staněk s Matnou. Třetí místostarosta má na starost Radouňku a Dolní Radouň. S Horním Žďárem má komunikovat radní Jaromír Kopřiva, s Děbolínem Milada Petrů a radní Jaroslav Chalupský by měl mít na starost Políkno a Buk. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika.
V pátek si 44. lehký motorizovaný prapor v Jindřichově Hradci připomněl Den ozbrojených sil a 26 let od založení 4. brigády rychlého nasazení. Slavnostního nástupu se mimo jiné zúčastnili i poslanec Jan Bartošek, starosta města Jan Mlčák nebo zástupce velitele 4. brigády rychlého nasazení Jan Štěpánek. Oceněno bylo celkem 51 vojáků a nechyběly ani místní dobrovolnice, které šily roušky pro vojáky v době boje proti koronaviru. V pátek 3. července se u příležitosti Dne ozbrojených sil konal slavnostní nástup jindřichohradeckých vojáků. Ti si zároveň připomněli 26. výročí od založení 4. brigády rychlého nasazení obrany národa. Samozřejmě byl to první takový větší nástup po pandemii COVID. A my jsme chtěli využít této příležitosti k tomu, aby jsme poděkovali vojákům jednak udělením různých čestných odznaků 4. brigády rychlého nasazení obrany národa a zároveň medaili rezortní armády České republiky za službu v AČR a taky ocenit takzvané rouškaře, protože, jak jsem již zmínil ve svém projevu, nám darovali přes 4000 roušek. Takže to jsme brali jako takové poděkování. Jindřichohradečtí vojáci se samozřejmě také zapojili do boje proti koronaviru. Pro nás to bylo zpočátku velmi náročné, protože když začala koronavirová pandemie, tak jsme v těch počátcích nasazovali na státní hranici na posílení policie České republiky zhruba necelých 200 lidí a samozřejmě to bylo spojeno s tím, že nikdo nevěděl, co ta pandemie udělá nebo neudělá, takže byly různý předkaranténní opatření a pokaranténní opatření, takže v jeden moment v podstatě jsem měl celý útvar nasazen, protože někteří byli v předkaranténě, někteří sloužili a někteří byli v karanténě po nasazení. Teď vojáky čeká příjemnější část roku. Po náročném pololetí jsou omezené výcvikové aktivity a vojáci mohou čerpat řádné dovolené. Někteří se ale chystají do zahraniční mise. Moji vojáci odjíždějí do takzvané páté kolové uskupení EFP, Enhanced Forward Presence, je to mise NATO v pobaltských republikách, kde budou působit nebo respektive provádět výcvikové úkoly. Slavnostního nástupu se zúčastnil i jindřichohradecký starosta Jan Mlčák, který ocenil práci místního vojenského útvaru. Je to významný prvek ve městě. Vojáci vždycky patřili k tradicím tohoto města a jsem moc rád, že tady tento útvar je. Akce se mimo jiné zúčastnil i poslanec Jan Bartošek nebo zástupce velitele 4. brigády rychlého nasazení Jan Štěpánek. Společně dekorovali celkem 51 vojáků. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. Upálení mistra Jana Husa se na státní svátek vzpomínalo taky v Jindřichově Hradci. Ekumenického setkání v Husových Serech se zúčastnilo na půl stovky lidí. Nechyběly mezi nimi zástupci církví ani radnice. Celých 605 let uplynulo letos od upálení mistra Jana Husa, jehož jméno je dnes spojované hlavně s mučednictvím a s jeho vzdorem proti církvi. Mnohem míň se ale ví třeba o Husových přínosech pro jazykovědu. Byl pro zjednodušení psané řeči kvůli méně vzdělaným lidem a zrušil proto spřežky mezi slovy a naopak zavedl tečky a čárky nad písmeny. Upálení, které v naší zemi připomíná státní svátek, se vzpomínalo i při komorním setkání v jindřichohradeckých Husových Sadech. Tady se 6. července sešlo k půl stovce lidí. Místní farář evangelické církve Michal Kita vztáhnul svoji řeč k místnímu pomníku. V době, kdy se ve světě ničí sochy a pietní místa se z různých důvodů odstraňují z veřejných ploch, vyjádřil vděk, že se něco takového Jindřichova Hradce zatím netýká. Proslov měl taky starosta Jan Mlčák, který mluvil třeba o tom, co dokáže silný charakter a svědomí, když se vzepřou autoritám. Vedle nátlaku církve vůči Husovi připomenul i podobné praktiky z pozdější doby, kterých se neštítili komunisté a nebo nacisté. A osobnost mistra Jana Husa vyzdvihnul i farář husitské církve Karel Filip, který připomenul, že je Husův odkaz živý nejenom v Čechách, ale taky v zahraničí. Když Anglie před lety vybírala osobnost tisíciletí, do první stovky jmen se dostal právě mistr Jan Hus, a to jako jediný Čech v celém žebříčku. Proslovy doplnilo položení květin pod památník a vedle mluveného slova se ještě taky zpívalo. Zazněla modlitba Navštiv nás Kriste žádoucí, kterou složil právě mistr Jan Hus. Kulturu a sociální služby v Jindřichově Hradci podpoří Jihočeský kraj dohromady 250 000 korun. V červnu se na tom dohodli krajští zastupitelé a přijetí dotací schválilo už taky městské vedení.
Na modernizaci pracovišť městské knihovny dostane Jindřichův Hradec od kraje 40 000 korun. A úplně stejnou částkou kraj podpoří taky vzdělávací a kulturní centrum Jindřichova Hradce. To od konce května provozuje ve městě Zbrusunovou hvězdárnu a ještě taky dům gobelínů, kulturních tradic a řemesel a muzeum fotografie a moderních obrazových médií. Krajská dotace má kulturnímu centru pomoct s výstavní činností. Peníze z kraje Jindřichův Hradec dostane taky na podporu senior centra. Tady dotace činí 170 tisíc. Senior centrum město provozuje od letošního února v domě s pečovatelskou službou v Růžové ulici, kde se dříve narození občané pravidelně scházejí k volnočasovým činnostem. Vedle nejrůznějšího tvoření a tréninku paměti se tady cvičí třeba i jemná motorika. Důležité ale je, že se seniori díky službě dostávají do kontaktu s dalšími lidmi a nezůstávají osamocení doma. Divadelní spolek ze sousední Kardašovy Řečice hrál v Jindřichově Hradci. Na zámecké nádvoří přivezl známou veselohru z 19. století Naši furianti. Během dvou letních večerů pobavili ochotníci dohromady ke 300 spokojených diváků. My jsme se s kamerou zastavili ještě předtím na generální zkoušce. S veselohrou Naši furianti baví divadelní spolek Jekátila z Kardašovy Řečice publika po celých jižních Čechách. V březnu se předvedli na přehlídce dačického kejklování. Hráli taky třeba v Týně nad Vltavou nebo v Deštné. Na zámeckém nádvoří v Jindřichově Hradci ale dílo Ladislava Stroupežnického zinscenovali na začátku prázdnin vůbec poprvé. Zná to určitě ten titul každý a každý také zná, pokud prošel naším školstvím, tu slavnou hlášku Tenhle punč platím já, jak se hádají v hospodě, sedláci, kdo zaplatí punč. Je to vlastně jednoduchý příběh o tom, že vlastně rada venkovská má rozhodnout o tom, kdo se stane ponocným v obci. No a samozřejmě každý má za sebou z těch kandidátů dvou vlivného sedláka, kteří se snaží svého kandidáta jako opravdu protlačit. I když už mají hru dobře nacvičenou, neodpustili si ochotníci v Jindřichově Hradci generální zkoušku. Tím spíš, že se chystali hrát v úplně novém prostředí. My vlastně máme těch generálek několik, jednak tu hlavní u nás v Kardašově Řečici před premiérou a potom několik ještě dalších vždy na tom místě, kde konkrétně hrajeme. No a zejména tady v Jindřichově Hradci je to pro nás velmi důležité, protože jsme tu nikdy nehráli, tak si musíme prostě to prostředí osahat. Zatím se nám to jeví velmi dobře, asi nejtěžší moment byl dovést sem to složené pódium a projet s těmi všemi branami a když to se povedlo, tak já pevně věřím, že už to představení se povede také. Samozřejmě, že to není venkovská chalupa ani náves s husama, je to naopak prostředí velice inspirativní a velice vznešené. Ovšem na druhé straně si myslím, že se nám doposavat vždycky povedlo toho diváka do toho děje jednoduchého, nicméně veselého vtáhnout, to jest vytvořit iluzi té hospodské tancovačky, událostí na návsi. V zámeckém prostředí tak herci dostali prostor spolehlivě vyjádřit lásku, intriky, závist, ale i všechno další, co k příběhu furiantů patří. Já vlastně hraju paní starostovou Dubskou, manželku pana starosty a je to velká příležitost pro mě, protože já zaskakuju za naší těhotnou nastávající maminku Janu Svobodovou a musela jsem se to rychle naučit. A je to zajímavá role, protože má hodně poloh, jsem tam přísná, dojímám se a jsem za to ráda, je to dobrá herecká zkušenost. Hraje se mi dobře, protože odpovídá i mimo stáří. No, sice já už trochu přetahuju to, kde se tam říká, že je mi 85, tak to trošku přetahuju, ale hraje se mi dobře tato rolička. Malá, ale dobrá. No, skvělá, šumbal, včelař, takovej rozšafa, který jakoby rád všechno měl podle svého a pro včeličky hlavně dávat pozor, aby mu jel zlodějové nevyloupali. Já hraju obchodnici Markýtku, obchoduji s dřevěným nádobím a ta Markýtka vlastně se tam v té hře zamiluje do vysloužilého vojáka Bláhy, takže ta role je skvělá, protože Bláhu hraje Honzík Dvořák a je to urostlý muž a mi se to líbí.
S jindřichohradeckým představením se ochotníci z Kardašovy Řečice přiblížili už k 15. repríze Furiantů. Ke hře se vrací nejenom kvůli tomu, že umí pobavit, ale taky proto, že je nadčasová. Často žasnu nad tím, jak jsou některé hry, které vznikly, vlastně dneska už musíme říkat v předminulém století, to je ve století 19., tak jak jsou neuvěřitelně současné. To znamená prostě třeba zrovna ta komunální vlastně politika, když to vezmeme kolem a kolem, která tam probíhá prostě na té malé výšce, tak má všechny znaky problémů komunální politiky, tak jak je vídáme v televizi a ve zpravodajství a občas někdy dokonce prostě i v policejních spisech. Furianty se hráli ochotníci z Kardašovy Řečice na zámeckém nádvoří během prvního prázdninového víkendu hned dvakrát. Na oba večery jim přálo počasí a zasmát se přišlo kolem 300 diváků, kteří herce odměnili vydatným potleskem. Z Jindřichova Hradce Ondřej, Alexandr Kronika. Folklorní zvyky z obou stran české a rakouské hranice představuje Muzeum Jindřichohradecka už v těchto dnech na fotografické výstavě. Dodatečná vernisáž spojená s vystoupením v Krujích se ale teprve chystá. Přijít se podívat může každý už teď v pátek. Tradice jedné hranice, to je název výstavy, která bude mít vernisáž v pátek 17. července v Muzeu Jindřichohradecka ve Štítného ulici ve výstavním sále ve Svatojánské v 16 hodin. Na této vernisáži uvidíte, nebo budou zastoupeny lidové zvyky, které se dosud dodržují, a to v regionech Jižní Čechy, Jižní Morava, Vysočina a Dolní Rakousko. Je to tedy mezinárodní výstava a na této vernisáži vystoupí Jarošovská krojová družina a bude ke zhlédnutí v Muzeu Jindřichohradecka až do 6. ledna roku 2021. Na pátek 17. července má speciální program taky výstavní dům Stará radnice. Návštěvníkům nabídne další z nočních prohlídek. Rád bych pozval diváky k prohlídce výstavního domu Stará radnice. Otevřeny budou nejen v pracovní dobu, což je od 10 do 12 a od 1 do 5 každý den mimo pondělka, ale máme připraveny i večerní prohlídky. Červencové večerní prohlídky se budou konat v pátek 17. od 6 hodin večer do 9. A k vidění bude nejen rozšířený provoz na modelovém kolejišti, ale i výstava v galerii, nejen broučci. Teď vás taky ráda pozvu na třetí ročník Vajgarské saně. Závody dračích lodí se letos poprvé uskuteční na Ratmírovském rybníce. Zázemí bude mít celá akce v chatovém areálu a všechno důležité jsme pro vás zjistili od hlavního organizátora Jaromíra Semotána. Já bych rád pozval nejenom sportující, ale i nesportující lidi na náš třetí ročník Vajgarský saně, která bude 18.7. na Ratmírovském rybníku. My jsme tu lokalitu zvolili z toho důvodu, že je to pro nás jednodušší, co se týká organizace, a děkuji, chtěl bych poděkovat hlavně majiteli areálu, že jsme se s ním velice krátce a seriózně domluvili. Závody začínají o 9 hodin, začínají tréninkama, s tím, že ty tréninky jsou mezi 9 a 11 hodinou. V 10 hodin je schůzka kapitánů, kde dojde k rozlosování, a následně od 11 hodin začnou rozjížďky, potom semifinálové a finálové jízdy. Ty závody jsou v kategorii fan, potom jsou závody juniorů, závody žen a závody firemních posádek. Očekáváme účast hlavně těch Jihočechů, potom se přihlásili i jindřichohradecké posádky. Jinak to máme, my jsme v asociaci českých dračích lodí, s tím, že tam máme profesionální časomíry, profesionální organizátory, bude tam cílová fotografie, prostě tak, jak to má být. A v 19 hodin tam máme živou hudbu, čili kdo zůstane, tak se může pobavit a bude to podle mě velký. Podívat se do běžně nepřístupných prostor kostela svatého Jana Křtitele, a to navíc ještě v noci, můžou zájemci během celého léta. Skoro každý pátek provází památkou jeden ze tří muzejních historiků a podle průvodce se vždycky trochu liší taky jejich výklad. Vedle historie kostela, uměleckých památek a životě místních mnichů se také vždycky dostane ještě na tajemno. Kostel svatého Jana Křtitele se totiž záhadami jenom hemží.
Zájemcům o historii, umění, ale i tajemno se víc než kdy dřív letos během léta otevírá kostel svatého Jana Křtitele v noci. Večerní prohlídky běží na jednu dvě výjimky každý pátek po celé prázdniny a pokaždé je kostelní návštěva pro veřejnost pojatá trochu jinak. Záleží totiž na tom, který z muzejních historiků má zrovna výklad. Služebně nejstarším průvodcem je dřívější archeolog muzea Vladislav Burian. Ten kostelem provází už přes 20 let. Ta moje část bude zaměřená na nejstarší dějiny města Jindřichova Hradce a na historii města Jindřichova Hradce v souvislosti s výstavbou kostela, vlastně původní vesnice v tomto okolí. A budeme se vlastně od 800. výročí města Jindřichova Hradce, které se letos připomínáme, postupně dostávat až do výstavby hradeb Jindřichova Hradce, do vlastně výstavby nového města v Jindřichově Hradci, a to všechno v kontextu s kostelem svatého Jana Křtitele. Zájemci se ale nedozví jen o tom, jak se napříč historií proměňovala kostelní stavba. Kdo přijde na prohlídku vedenou historikem umění Jakubem Valáškem, dozví se hlavně o uměleckých dílech, které památku zdobí. Prostor dostane kostelní výmalba a tak mobiliář. Tedy sochařskou výzdobu kostela, hlavní oltář, kazatelnu, jsou tady i zajímavá výzdoba v barokní kapli, kde je tedy jsou vystaveny oltáře a sochy tady z Jindřichohradecka a i z Jindřichova Hradce samotného. Svoje kolegy doplní v pozici průvodkyně taky historička novějších dějin Lenka Dvořáková. Ta při svých prohlídkách nabídne mimo výklad o tom, na jak se v přilehlých prostorách kostela žilo a jaká pravidla museli dřívější obyvatelé místního kláštera dodržovat. Život v klášteře nebyl úplně jednoduchý, jak by se mohlo na první pohled zdát. Mniši měli velmi přesný časový harmonogram. Návštěvníci se dozvědí například to, že kromě samotného špitalu tady byl až do 45. roku chudobinec. Všichni tři průvodci zavedou večerní hosty přes prostory kláštera i kostela až na běžně nepřístupnou kostelní půdu. Otevře se taky výška s výhledem na Vajgar a na programu je i promítání neúplně obvyklých obrazů, které se nachází u kostelního stropu. To zaujme hlavně milovníky záhad. Důvod, proč děláme noční prohlídky a proč jim říkáme tulky tajným kostelem svatého Jana Křtitele, tak je to z toho důvodu, že tady máme několik těch kostely křivý, jako křivě postavený, jsou tady zajímavé nástěnné malby z poloviny 14. století, které jsou ojedinělé. Kostel je spojován, i když historicky neprávem, s řádem templářů, takže se vlastně zmiňujeme i o nich, protože kostel souvisí s řádem německých rytířů. Je tady několik energetických míst, to za mnou je nejsilnější, které vlastně lidem nabízíme. Řekneme jim vlastně, kdo umí odebírat energii, tak si tady může takzvaně dobít své baterky. Prohlídka nočním kostelem trvá zpravidla 2 hodiny a hlavně kvůli půdním prostorům je kapacitně omezena na 35 lidí. I když se kostel otevírá pravidelně po celé léto, je o noční návštěvy velký zájem. Organizátoři tak doporučují rezervaci lístků dopředu. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika. Širokou paletu výtvarného umění představuje na Státním hradu a zámku Pavel Vavřík. Místní pedagog a výtvarník má v zámecké galerii expozici až do konce září. Místo pro obrazy není vybrané náhodou, protože letos zámek slaví 800 let od první písemné zmínky. Je taky častým motivem na vystavených obrazech. Nejenom na prohlídkové trasy nebo na vyhlídku hradní věže mohou přijít návštěvníci Státního hradu a zámku během léta. O prázdninách je taky otevřená zámecká galerie. Ta svoje prostory propůjčila obrazům jindřichohradeckého výtvarníka a učitele. V zámecké galerii tenhle rok probíhá výstava obrazů, grafik a dalších předmětů spojených s tvorbou Pavla Vavříka, což je známý jindřichohradecký pedagog, už dlouhá desetiletí působí na zdejším gymnáziu. Má za sebou také celou řadu vlastně kurzů, kterými uváděl vlastně ty mladé studenty do tajů dějin umění. Čili to je jedna věc, ale to důležité, to je kolem nás. Jsou to obrazy, akvarely, grafiky, které mapují vlastně jeho tvorbu. Vavřík galerii vyzdobil 150 obrazů, které vznikaly za poslední roky. Pro svoji krajinomalbu sbíral inspiraci v zahraničí, když cestoval po Krétě a Holandsku. Nechybí ale ani jihočeské scenérie, anebo výjevy přímo z našeho města. Obraz tím, že si vždycky jenom vyprofilujete kousek reality, který chcete zobrazit, tak dokáže vlastně vytvořit úplně novou atmosféru.
toho místa. A zpětně je úžasné znovu ta místa objevovat. Takže je to, myslím si, především pro občany Jindřichova Hradce nesmírně zajímavé a nesmírně i poučné podívat se na tuhle výstavu a potom si třeba projít ta místa. Návštěvník galerie může z jindřichohradeckých vedut na obrazech poznat třeba Nežáreckou bránu, Zákostelecké náměstí anebo Klášterskou ulici se svatokateřinským kostelem. Výstava tady probíhá tenhle rok i z toho důvodu, že Pavel Vavřík s velkou oblibou vyobrazuje různá zákoutí zámku zvenčí, jsou tu i různé další pohledy na zámek, čili je to vlastně takový náš malý příspěvek k oslavě letošního 800letého výročí a dá se říct, že právě Jindřichohradecký zámek je takovým leitmotivem nebo opakujícím se motivem na obrazech Pavla Vavříka. Kromě vyobrazených motivů je Vavříkova tvorba bohatá taky na výtvarné techniky. Zatímco krajiny jsou zpracovány akvarelem, městská architektura a ulice vznikaly olejomalbou, anebo akrylem. Autorovi není cizí ani perokresba, tou rád tvoří dětské ilustrace a k vidění je taky ještě Vavříkova grafická zručnost, se kterou vytvářel třeba reprezentační pamětní listy pro městský úřad anebo místní gymnázium. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika. Zpravodajský magazín končí. Mějte pěkné letní dny a už jen připomenu, že příští magazín pro vás budeme mít nachystaný 17. července.